číslo 458 linky S5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 26 minut odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 458 linky S5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 26 minut z důvodu stávky mimořádně ukončí jízdu ve stanici Děčín hlavní nádraží. The Eurocity train number 458 service EX5 operated from České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží. Departing at 18:26 will depart from platform number